Božrov. Ale opět nepřesně a Jan Sis teď ze střídačky je čerstvý a Sis to může zkusit a je to 3-0. Jan Sis si skvěle poradil té šanci proti Jakubu Málkovi. Využil nepřesné rozehrávky Luboše Roba a předovede už do 3 branky. Pojďme se na to podívat. Luboš Rob tady ztratil spolupráci s Kučkem. Všichni sedíčky byli už dlouho na ledě a toho využil Jan Sis, který se protáhl přes pravé křídlo až před Jakuba Málka a trefuje přesně tento nejproduktivnější hráč Přerova v této sezóně zatím. A Přerova vede už o 3 branky. Době, kdy nám bývají do konce druhé 20 minutovky 3 minuty.